jste. Vystupuju až na konci, tak se pokusím už teda neshrnovat, co v té knize připravované Standově je a nereferovat o ní, ale pokusím se o takovou vlastní úvahu, malinko provokativní vůči té knize, kterou bych se jenom chtěl pokusit, řekněme, dovést tu knihu ještě někam dál, nebo spíš možná ukázat k tomu, k jakému přemýšlení mě ta Standova knížka podnítila, protože mě se velmi líbila. Zdá se mi, že zatím je jako obrovská práce, je tam se sbíráno, velmi pečlivě se sbíráno obrovské množství materiálu, jak teda toho primárního, ty zkoumané týdeníky, jak o tom mluvil Tomáš, tak sekundární literatura a srovnání ještě s dalšími zeměmi. Takže myslím, že je tam jako opravdu velké množství práce a já jsem možná trošku narazil o tom, až jako přistoupil na tu narrativní strategii, která tam je, že to je jako z neutrální opozice vykládáno a ono to tím pádem to působí tak jako uklidňující. Je tam neustále zachován ten distanc toho jako pozorujícího teoretika a tím pádem se to jako před člověkem takhle rozestírá ty diskurzy velmi jako přehledně a přesvědčivě a vzhledem k tomu, že já sdílím ideologické předporozumění autora, tak pro mě to prostě bylo i přesvědčivé. A já bych se chtěl pokusit o takovou věc, můžete pak říct, jestli vůbec vám to připadne nějak zajímavé nebo přesvědčivé, a to narušit tu jednotu prostoru a času, kterou ta práce sugeruje. Standa sám jako kdyby se inspiroval úvodními dvěma větami z programu Občanské demokratické strany v roce 1992. Přečtu. Vracíme se ze zaostalého rozhraní Evropy a Asie zpět na západ, k němuž jsme po tisíciletí patřili. To je prostorová dimenze. Cesta do Evropy je současně cestou domů, k sobě samým, k vlastním demokratickým tradicím, jež se nejplněji stělesnily ve 20leté existence první Československé republiky. No, tak to je prostě v jádru to, co je tam potom v závěru. Tedy, že ten dominantní polistopadový diskurs je vyjádřením nějaké jednoty prostoru a času, respektive nějaké jednotné idealizace jak prostoru, tak času. Idealizována je časově určitá minulost, především první republika, k níž se jako privilegovaně vztahuje ten polistopadový režim a ten hegemonní polistopadový diskurs. A prostorově Evropa a obecněji Západ, ze kterého nás teda ta ruská, nebo ten minulý režim nás něj jakože vytrhnul a my se teď do něj vracíme. A tohle to jde ruku v ruce. A my z toho zlého, z té zlé minulosti komunistické a z toho zlého prostoru, z toho východu, se nyní optimisticky vracíme a jdeme do toho dobrého, to znamená do dobrého času dnes, času demokracie a svobody a dobrého prostoru západu. Tohleto vyprávění odpovídá takovým dvěma základním utopiím nebo utopické jakési představě, kterou asi československá a dnes už jsme teda bohužel samostatný stát, tak česká společnost zažívala za minulého režimu, tedy na jedné straně idealizace západu, pamatujeme, jako toho konzumního ráje a ráje svobody, jako západ jako nějaká utopie. A s tím zároveň ruku v ruce jdoucí idealizace první republiky, jako toho, kdy prostě byla ta demokracie, svoboda, my jsme byli tím významným desátou největší ekonomikou na světě a měli jsme to úžasné umění a tak dále. Takže to vypadá, že k tomu přesvědčivému vyprávění, k tomu, aby vznikl nějaký dominantní diskurs, musíme takhle mít dohromady prostor a čas, nějaký idealizovaný prostor a idealizovaný čas, protože to jsou dvě základní kategorie, v nichž rozumíme sami sobě, jimž je dána jakákoliv politická identita.
odpovídá to filozoficky tomu, co říkal Kant, že? Který s těmito kategoriemi přišel, že to jsou dvě a priorní formy názoru, že tedy k tomu, abych já nahlédnul jakýkoliv předmět, tak jak si v mé poznávací mohutnosti a priorně jsou tyhle ty dvě formy vloženy a já je vlastně ukládám, že o těm předmětům, které poznávám, prostor a čas, ale má tam a tady už teda začíná to, o čem jde, ale zároveň tam Kant říká, že ty formy názoru, tyhle ty mohutnosti poznávací nejsou úplně symetrické, protože ta a priorní forma prostoru se aktivizuje pouze při poznávání reálných věcí, kdežto a priorní forma času je v činnosti i při, řekněme, imaginativní činnosti. No, z té formy času já nemůžu nikdy vystoupit a tam vždycky, ať provádím jakoukoliv jako nazírací, ale právě třeba tu imaginativní činnost, kdežto a priorní forma prostoru je něco, co má, řekněme, nižší pozici, ne symetrickou pozici s tím časem. A mně se zdálo vlastně na základě četby té standovy práce, že v té politické identitě to může být tak trošičku naopak. Že my sice k tomu, abychom jako vytvořili to přesvědčivé vyprávění, tak potřebujeme spojit idealizaci nějakého prostoru s idealizací nějakého času. Ale to, co ve skutečnosti, jakoby mimo diskus, ale v té jakési realitě rozhoduje, tak to je, a to tady teď jinak než u Kanta, to je ten prostor. A teď teda konkrétně. V té postkomunistické realitě je tou časovou dimenzí toho vyprávění je antikomunismus a idealizace první republiky. Antikomunismus, který teda nás jako oddaluje od té zlé minulosti, a první republika jako představa té dobré minulosti, kterou vlastně nějak obnovujeme. A idealizace toho prostoru, tu tam Standa popisuje konkrétně ve třech takových věcech, ve třech bodech, řekněme, po listopadu. Tím takovým nejzřetelnějším heslem byl návrat do Evropy, tedy idealizovaná západní Evropa. Za druhé, to byl jakýsi proponovaný pokus o obnovení středoevropské politické identity. A za třetí, co si jako nová železná opona, totiž přísné dělení uvnitř toho postkomunistického tábora na země takzvaně úspěšné a neúspěšné. Ty úspěšné jsou ty, co se do toho západu dříve nebo později začlení, to budeme především my, že my jsme ti nejlepší, že my jsme byli ty premianti postkomunistických zemí, možná potom teda i někteří jako ostatní, a pak budou ty neúspěšné země, především Balkán, Rusko. My se nikdy k tomu dobrému západu nevrátí. A já se domnívám, že to s tím časem, to je prostě taková vyprávěnka, která jako s realitou nemá celkem nic moc společného, to je představa, kterou si potřebujeme dělat, že prostě, jak to tady říkal Tomáš, je nějaký jako dlaždicový systém, když teda ta předchozí minulost je natolik neuspokojivá, jako ten komunismus, no tak si idealizujeme tu předchozí minulost, tu minulost první republiky. Ale to podstatné se podle mě odehrává v té prostorové dimenzi, protože ta, zdá se mi, přináší jakousi politickou fakticitu. A totiž tou skutečnou prostorovou dimenzí dnes není to, co s čím ten polistopadový diskus přišel, návrat do Evropy, pokus resuscitovat střední Evropu a spouštění nějaké nové železné opony. To je zase jenom to idealizované vyprávění. Ale tou syrovou fakticitou je neoliberální globalizace.
A o té se vlastně v těch oficiálních diskurzech vůbec nemluvilo. Jsme se vraceli prostě do Evropy, obnovovali jsme střední Evropu a odtahovali jsme se od té špatné východní Evropy nebo jihovýchodní Evropy, ale nikde se nemluvilo o tom, nebo nebylo to součástí těch dominantních diskurzů, že především vstupujeme do globalizovaného světa a že ten svět se globalizuje prostřednictvím neoliberální ekonomiky. Ona totiž, ta neoliberální globalizace, je něco natolik přítomného, že to vlastně jakoby nemusí být reflektováno, protože je to něco, co je vnímáno jako přirozená, bezpříznaková věc, kterou si nemusíme uvědomovat, nebo minimálně ty hegemonní diskurzy, ty oba dva pravicové diskurzy, ten liberální i ten konzervativně pravicový, si ji jakoby nemusí uvědomovat, tuhle tu skutečnost. No, takže tím já se snažím říct, že to, co určuje politickou skutečnost, je podle mě prioritně ta prostorovost v uvozovkách, no, to, že svět je nějak teď tady geopoliticky uspořádán, a to proto, protože v té prostorovosti je vepsána ta materiální situace, no, ten materiální zájem toho kapitálu, který prostě teď uskutečňuje tu globalizaci ve svůj vlastní prospěch. Kdežto ta časová dimenze, To je nějaké vyprávění, které je součástí té ideologie, řekněme, které je součástí toho nějakého legitimizačního diskurzu, protože, jak jsem říkal na začátku, je to potřeba a protože je to naše nějaká základní zkušenost, že žijeme v prostoru a v čase. Takže potřebujeme vytvářet teda nějakou idealizovanou prostě představu správného, dobrého času, jak tam o tom Standa píše. Což potom fakticky to vypadá tak, aby jsme si to teda představili konkrétně, tak Standa na závěr tam píše, že nejdůležitější jsou po listopadu 3 diskurzy. První nazývá liberální, druhý pravicově konzervativní a třetí sociálně národní. Ty první dva jsou více či méně pravicové, když samozřejmě existovali jakýsi liberální střed, ale víme to asi zkušenosti, že on je nakloněn spíše doprava, vzhledem právě k té jakési pravicové kulturní hegemonii. To mimochodem umožňuje teda pravici, to je jedna z věcí, která pravici umožňuje tu převahu, že má takhle jako dva diskurzy mezi nimi, že může přehrávat spor a odvracet pozornost od té zásadní, od té levicové kritiky. Ale počkejte, já proč o tom teďka mluvím? Jo, už vím, že ten rozhodující, ten liberální diskurs, ten se legitimizuje především časově. Ten se legitimizuje skrze ten antikomunismus. Vždycky, když dojdeme na dřeň toho, co oni říkají, tak prostě to, co říkají, je, že všechno je lepší než to, co bylo. Proto musíme buď zavírat oči před tím, co je dnes špatného, nebo věřit, že se to spraví, když prostě nastolíme ten morální kapitalismus, ten správný ideál. Ale to, co ve skutečnosti prosazuje tenhle ten diskurs, jo, orientovaný hlavně na to časové vyprávění, je právě ta fakticita prostoru, tedy té neoliberální globalizace. To je ten vůdčí liberální diskurs. Proti němu můžeme postavit ten sociálně národní, jakoliv dneska především, řekl bych, prezidentská volba ukázala, že i levicové diskurzy už jsou dneska dva, nějaký levicově progresivní a levicově konzervativní, který by odpovídal tady tomu levicově národnímu, ale ten je v každém případě silnější a má větší váhu dnes. Ten sociálně národní, ten je v totální defenzivě mimo jiné, protože on se nemůže opřít ani o jedno, ani o druhé. Že? On se nemůže opřít o nějaké prostorové vyprávění, protože všude, protože prostě neoliberální globalizace je jeho úhlavní nepřítel, ale nemůže se opřít ani o nějaké ideální vyprávění časové, protože za ním je komunismus, tedy to, k čemu přece se nechceme vracet, minulý režim. A před ním není nic. Nedostatkem toho těch levicových diskurzů a obzvláště pak toho národně sociálního je vlastně neschopnost mít nějakou pozitivní představu o budoucnosti. Nabídnout tedy nějaký ten
nějakou idealizovanou představu budoucnost, nějakou dobrou budoucnost, která bude jiná než kapitalistická. To myslím, že jsou věci, které známe, ty nekonečné diskuzi na levici o alternativách, jestli jsou alternativy, jestli je máme nebo nemáme. V každém případě není levice schopna o jakýchkoliv alternativách většinu té společnosti přesvědčit a stahuje se vlastně do defenzivní obrany toho těch jistot jakoby z minulosti. Takže pozice toho nacionálně sociálně nacionální diskurzu je dosti neblahá. A poslední je ten diskurs, no já jsem ho dal na poslední místo, protože to mně připadne, že to je jakoby nejzajímavější, nebo vlastně jsem si to, jak jsem to četl, tu standovou práci, tak to mně připadne nejzajímavější, to je ten pravicově konzervativní. Protože my jsme většinou zvyklí uvažovat o tom liberálním diskurzu, který byl rozhodně tady dominantní a je takovou nejviditelnější částí toho hegemonního diskurzu. Nejsme příliš zvyklí uvažovat o tom pravicově konzervativním. Ovšem musíme si uvědomit, že žijeme v době, kdy on nastupuje, kdy on se dere pro mě osobně naprosto nečekaně, já jsem z toho jako šokován, ale dere se do popředí. Standa tam podle mě jako hezky analyzuje to, prostě ty autory v těch určitých týdenicích pravicově konzervativní, o čím šlo, s jakými ideály přišli a proč víceméně neuspěli, proč se nestali nějakou významnou složkou na pravici a zůstali omezení na ty subjekty, jako Občanská demokratická aliance a podobně, které vlastně dříve nebo později byly neúspěšné. Mimo jiné proto, že to ideální časové vyprávění, které oni měli, bylo vyprávění o habsburské monarchii. A to je natolik, řekněme, vzdálené a málo přesvědčivé, že to prostě nemohlo přesvědčit a mobilizovat společnost, aby se teda nadchla pro ten pravicově konzervativní diskurs. Takže Standa tam si má, že v letech 92-93 je tam jasně viditelná jakási zvýšená jako ofenziva, zvýšená aktivita tohoto diskurzu, ale ona potom vyšumí, protože prostě není úspěšná a rozhodující je ten diskurs liberální. Ale, že o který se, jak jsem se snažil předtím říct, může opřít o tu fakticitu toho prostoru, té neoliberální globalizace. Ale dnes, zdá se mi, jsme svědky toho, že ten pravicově konzervativní diskurs se na pravici stává do jisté míry dominant. No, teď já nevím přesně, proč to je, protože ten liberální diskurs je asi nějak trošku vyčerpaný. Už moc dlouho vládnul, je unavený, korupce, na kterou všichni nadávají, ho nějak znevěrohodnila a ty střední třídy jsou nějak znejištěné asi i tou ekonomickou krizí, protože právě ten mýtus toho západu na tom taky trošičku padá, protože tak nám přece přišla ze západu, že jo, ta ekonomická krize. No a tak zdá se, že prostě ten liberální diskurs je nějak jako unaven, už nemá tu brizanci, tu přesvědčivost pro ty střední třídy a zdá se mi, že prostě se víc a víc vynořuje jako jeho náhražka, nebo na jeho místo nastupuje ten diskurs pravicově konzervativní, jakkoliv je to absurdní vzhledem k české společnosti a k sociálním poměrům v ní. A kdybych jako měl teda fantazírovat, proč mu tak je, nebo o co se opírá, tak domnívám se, že on ačkoliv se nemůže opřít o žádné přesvědčivé časové ani prostorové vyprávění, o co s tou habsburskou monarchií českou společnost nepřesvědčil a prostorově nevím, jako o co by se měl opírat, tak on u té unavené společnosti se asi možná opírá o jakousi jako nespecifikovanou časovost, takovou jako hlubinnou časovost, která neukazuje na nějakou konkrétní dobu, kdy jako to bylo lepší, ale o takové to hlubinné přesvědčení, že prostě něco v minulosti, tak je ten přirozený konzervativismus, jo, že prostě něco v minulosti bylo líp, jo, oproti tady tomu totálnímu rozvratu a povrchnosti a úpadku a krizi, jo, a únavě, něco v minulosti bylo dřív a my to ani nepotřebujeme jako přesně
zaparkovat jo, do rakouské monarchie nebo kam. S tím jde, ruku v ruce s tím jde ta narůstající fascinace šlechtou a církví, to nevím, asi není dobré mluvit o fascinaci církví, ale v každém případě prostě nějak společensky stále pevnější postavení církví, které teď bylo materiálně vyfutrováno těmi církevními restitucemi, které prostě z církví vlastně udělali i velkého politicko-ekonomického, hlavně z katolické církve, udělalo velkého politicko-ekonomického hráče. To se projevuje na tom, že zase pro mě naprosto šokujícím způsobem i nový, jakože levicový prezident Zeman má potřebu se zalíbit církví. On prostě ve svém inauguračním projevu se na závěr modlil, prostě ateista, který o sobě tvrdí, že je levicovým politikem. Jo. On udělá skandál s Putnou, aby se potom jako mohl kamarádit s těmi nejkonzervativnějšími, ale zároveň nejmocnějšími složkami uvnitř té katolické církve. A co je vůbec nejhorší, tomu konzervativnímu vyprávění zdá se nějak naslouchá mladá generace, která to tam taky standa má pěkně, je postmoderní v tom slova smyslu, že se o dějiny nezajímá. No, že to patřilo moderně, ještě to, že ten progresivismus modernistický, my děláme pokrok, my jsme lepší, než byla minulost. A patří to samozřejmě naprosto inherentně k levici, jakožto emancipačnímu diskurzu, proto je levice v té defenzivě, že to není schopno s tím přijít. Takže ta mládež dnes se tolik jako nezajímá o nějaké dějiny a dějinnost, protože žije přítomností, ale možná, že o to víc jí může nějak oslovit tahle ta nekonkrétní časovost toho konzervatismu. Toho, že prostě v minulosti co si bylo nějak jako solidnější a líp a že přece jako pan kníže je sexy, možná právě proto, že v něm něco z té minulosti zůstalo. A to se potom úplně bez problémů pojí s postmoderní hravostí. Že? Kníže je pankáč a tohleto. Protože přece nejde o nějakou konkrétní dějinnost. No, to ne. Jako žijeme teď tady ten náš jako hedonistický život, ale hodnotově hledáme něco někde prostě jinde. No, tak myslím, že už mluvím dlouho, tak snad jsem řekl, co jsem chtěl, že prostě ty mohutnosti prostoru a času nejsou ve skutečnosti tak symetrické, jak to sugeruje tady volební program Občanské demokratické strany a částečně i ta standová práce.